uvidíme. Takže jdu zpět. Jsem zpět, ještě to zatuhlo už. Jsem zpátky, zapneme si zpátky normál. A podíváme se, jak to tu vypadá s touhle, prázdnou, pusto prázdnou, s touhle. Já jsem totiž nastavil, protože tady je ten generátor, já to musím nastavit opačně. Tady je totiž nastaveno, když se podíváme zde, že tady je vstup a tady je výstup. Což by vlastně mohlo být jedno, protože stejně ono, tady ze spoda přichází ta elektřina z té stromofarmy a ona si zajde sem do vstupu, když bude třeba. Takže to, že to je prázdné, naznačuje, že se to vyzumklo někde do té stromofarmy všechno. A nepřichází odtamtud nic, co by to nabíjelo, bych řekl. Tady je všude plno, tady máme nabito všude. Jo, tohle je OK. Tady ne, ale to je v pořádku. To je furt noise generator, tak to je přesně ten, co chceme do stromu farmy, tak já ho vykopnu vlastně a dám ho tam taky, ať máme ten větší výkon. 2x40 RF teď to bude. A tady to nějak nejede, co? Takže co se mi to tady... Jo, jede, podle zvuku to jede. Ale kam to teda všechno šlo? To je zajímavé. Tady je skoro plno a má prázdný taky. Aha. Jo, takhle to vyzumkl ten, když mu sebereme totiž ten sludge, tak on bude mít asi obrovskou spotřebu, jak je rychlý potom, tak je to, jo, daleko vyšší spotřeba. Teď už zase zpomalil, tak já počkám, nechám nastřádat trochu energie i v té kostce zásobovací. Ještě tu teda přihodím další, když ho dám sem, tak to bude OK. Takže dáme ho tady, on se hned i napojí a teď bude předřazený, takže začne žrát teď ty čarkouly. Nezačne. Proč pak ne? Jo, už si ho všimli asi. Takže nastartoval druhý a měli by teda mít dohromady výkon 80. Tady to můžeme urychlit tak, že já tady vyndám stack. Vrazím ho sem, i když to asi nestihne, no schválně, zkusme. Když tam dám pro jistotu třeba 8, stihne je to vyndat, nestihne, protože on to vyhytává po 4. A už je z něj grafitový bar. Takže stack tam celý nemůžu dát, on by to nestihl vytáhnout za včasu, takže ale já ho můžu dát ručně tady, to mi nedošlo. Tak jo, dáme tam tak 63, ať taky má hned. Tohle už se vyprázdňuje, tak teď by to mělo fungovat nějak rozumně. Tady už je 38 jablek, tady zatím nic, jasně, tady už se střádají, takže už nahoře je plně osazeno, protože saplingy už tady zůstávají, už nejdou hned do výsadby. Což je OK, grafitový blok si vezmeme, ten se hodí potom na stavbu reaktoru, které v nejbližší době, teda proběhne v nejbližší době. Mám z toho šoku, big shock, energeťák. Mám v krku nějak divně, tak mám takový divný hlas, mám pocit. Co tady? Tady furt nic. A kam jde ta energie? To je nějaké divné. Já zkusím přehodit ten vstup a výstup, ale to by nemělo mít. Chybí tady spojka? Že tu chybí spojka? Ne, ta tady je určitě, to tu jenom není zobrazené, že jo? Je to tam napojené, předpokládám, já myslím, že jo. Takže spíše zkusíme přehodit, že bych tady dal teda vstup a tady bych dal výstup, ale fakt ne, jo. 20 000, jo, aha, tu je 20 000, akorát to je strašně malinkatý údaj. No ale 20 000 stále a nic tu nepřibývá. Tož, jak to? Výzkum. Proč pak? Propojené to je, řekl bych, jo. Napojení je v pořádku. Energii to vyrábí. Ale kam jí to teda cpe? Tady je energie plno, tu není problém. Tady je plný buffer. Teď té energie sem, jasně. Teď se střádá tady, tak možná proto. Tím pádem asi... Teorie.
počkáme ještě. Poznám někde, jakou spotřebu to má, nepoznám asi. Můžu zkusit teda, děláme, když rozbiju ten, tu nádrž, tak se z ní ztratí, teď spadla, tam tak blbě, tak se z ní ztratí ten obsah, což se mi zrovna hodí, protože vždycky můžu jakoby vylít snadno a znova ji tam postavit. A zkusím ji tam dát, ať to zase zvýší obrátky a podíváme se, jestli to stíhá tady tu energii mít plnou. Takže když teď tu postavíme a bude rapot, ratata, no, tak to nestíhá těch 80 RF, co vyrábí ty dva generátory, tak bych řekl, že nestíhá vlastně živit tady ten stroj, jo, vycucne to všechnu energii z celého systému. A navíc to zase teď, jo, nemá energii, v podstatě jelo by to velmi rychle, ale nemá to dostatek energie, aby to tak rychle mohlo jet. Dobrá, tak začíná noc. Takže to zatím necháme tedy osudu, spousta saplingů, žádné dřevo, furt. Bohužel ten algoritmus je takový, že nejdřív to oseká od těch listů, z čehož jsou ty saplingy potom, a teprve potom to rube dřevo, což je asi logické, protože kdyby to zrubalo dřevo, tak by ty saplingy jakoby padaly na zem. Ten systém o nich neví, on je potřebuje získat přímo rozbitím toho listu, aby získal informaci, že z toho listu vypadlo to a to. Takže teď prostě nevyrábíme energii, protože nemáme žádné dřevo, přestože dřeva je tam hromada nahoře, tak on ho už pomalu pár jich posekal, tak. No a tady pak budu muset vymyslet právě, jak jsem říkal, tu rozdělku z Buildcraftu. Ideálně pokud půjde napojit Buildcraftová trubka přímo na tu Thermal Dynamic. Některé trubky se takhle spojovat dají, takže pokud to půjde, tak by se tu dalo potom rozdělovat do dvou různých výstupů. Ale to možná udělám mimo kameru, pak vám ukážu akorát to řešení. Protože ještě chci stihnout, bude to asi zase trošku delší dneska, ještě chci stihnout výlet do Netheru na lávu a generovat energii z lávy, kterou sem budu čerpat z Netheru. V Netheru jsou obrovské zásoby lávy, takže celkem neomezený zdroj, takřka. Ne tak úplně, ale v podstatě. Tak, jak to tu vypadá jinak s tím, jo, zapojeno je, tady tím pádem už je to zase 200 jich tam je, protože to se vyzumklo tím, jak to potřeboval tu energii ten sklízeč, harvester. V pořádku, nevadí. Tak, a co já si chci vyrobit? Já se podívám do bedny z výrobky, jestli už tu náhodou nemám něco z toho, co potřebuju. Potřebuju čerpadlo na lávu a potřebuju motor na lávu. Láva se dá i do, myslím, že do Stirling engineu nebo Combustion engineu. Do Combustion engineu asi se dá lít i láva, pokud se nepletu, ale má v něm poměrně malý výkon. Ale dá se použít i na lávu. Ale my chceme dynamo, se to zove. Nikoliv engine tentokrát, ale dynamo. Dynama jsou opět z Thermal Expansionu, modu Thermal Expansion. A mod Thermal Expansion říká svým generátorům dynama. Steam dynamo nechcem, magmatic dynamo, když máčknu shift, required hot fluids, vyžaduje horké kapaliny, což je například láva. Tady se nedozvíme, kolik to generuje, takže neváno. A co? Jak na to? Invar, ojej, tak to bude chvilku trvat, pokud vůbec. Redstone a tady je redstone transmission coil. Invar se vyrábí. To je nějaká slitina. Slitina niklu, neboli ferrous a ironu. Tak to možná na to nebudeme mít. Ferrous ore. 29 ferrous oru. Mám ho málo, nechce se mi ho utrácet, ale dobrá. Takže se podíváme, jak se dá ferrous zpracovat, aby z toho bylo co nejvíc ferrousu. Takže dá se zdvojit v grindstoneu. A já spolíhám zase na nějaký ten, že to půjde v něčem z toho, co už mám. Tedy hledáme v enrichment chamberu, mi to dá taky 2. Tady je celý řetězec v mechanismu a do toho se nebudu pouštět, ale mechanism má celý řetězec. Tady vidíte, že se dají získat 3
jakýsi clamp a dokonce 4 nickel shard. A mechanism má právě celý řetí, že si postavíte ten injection chamber, ve kterém vám z toho udělá ty shardy. Z těch shardů potom uděláte klampy a z klampů pak ten prášek nebo nějaký takový řetězec. Každopádně výsledkem je až, myslím, z 5násobení toho výsledku, čili z jednoho orečka získáte až pět těch, jo, něčeho, co z toho orečka má padat, ale je to poměrně složité zapojení se spoustou dalších ještě strojů, které jsou v tom řetězci a tak dále. Takže my se spokojíme se zdvojováním v Enrichment Chamberu. Ještě projdu dál, jestli tam není další nějaké možnosti. Tady je strojování v Grindru, ale ten nemáme. V extraktoru až 5,6, což je Rotary Craft, myslím. Tam taky zatím nepolezem, to je až velmi pokročilá záležitost. A v Pulverizeru ještě z toho je Shiny Metal a to my chcem. Takže dáme to do Pulverizeru, z toho budou dva. A ještě Shiny Metal. Shiny Metal je jeden z nejvzácnějších vůbec vlastně materiálu tady. Přestože nevypadá, tak je dost teda problém najít jeho rudu, takže většinou opak získávám právě tady tím procesem, že ho dělám z toho ferousu jako vlastně druhotný výsledek. Takže tady jsou dva a taky v Sagmilu. Co já mám? Já teď jedu tím Ender Io stylem, což znamená, že mám právě Sagmil. Aha. A to jsme říkali, že Ferous Usage bude na opačnou stranu. Tady by to mělo být blízko. Není. Smeltery, Sagmil. Jo, takže v Sagmilu jsou dva plus ještě 10% na ten Shiny. Jo, tak a plus ještě Cobblestone 15%. Takže do Sagmilu to vrazím. A tady se dá ještě do toho přidat jakoby drtidlo, buď flint, nebo ještě lépe potom tam ta koule černá. A když tam dáte flint, tak se výstup zvýší na 120%, ten bonusový o 125% a tak dále, 15% méně energie to žere, čili je to prostě lepší, efektivnější. A ještě lepší je tady ten Dark Steel Ball, který má ještě více těch procent, přidává a redukuje, že máte jakoby větší, více vám toho padne prostě po tom rozdrcení. Dark Steel zatím nemáme, ale myslím si, že nějaký ten flint docela se tu vejde a klidně ho tam ten stack vrazím asi, abych získal zvýšený, to není Sagmil, tady je Sagmil, vyjde se tam stack, měl by výborně. On se postupně ničí a vydrží jako několik cyklů, jeden, a postupně se ničí a spotřebovává. Tak vzal jsem si já ten Ferous, ne, kecám, a nechal jsem ho tam. Takže si vezmeme celý Ferous, který mám na melu, protože až pak stejně rozjedu to quarry, tak zase si natěžím nějaký další Ferous, ale taky je poměrně vzácný. Takže jeden. Teď se ukáže, jak jsme na tom s energií, protože teď ji budeme spotřebovávat. A já se, jo, teď já si hned nastavím výstup, ne, necháme to jako prášky. Nebudeme to spáhnout do pece, protože tam je nějaký ten recept, že jo, s práškovým Ferousem na ten invar, pokud vím. Tady máme prášek a máme 3 invar ingoty, 2 ty a 2 irony. To není, nás zajímá alloy smelter, takže bychom dali hledat, co to chceme, invar. A dáme si nějakou invarový ingot a hledáme alloy smelter. Jo, takže ten jede, jo, práškový invar blend, takže a invar blend je takhle, čili rozemletý iron, dva irony a jeden ferous. Takže si to musím rozmyslet ještě jednou, protože buď to můžu ten prášek ferousový přeměnit na ingoty, a pak bych teda vlastně použil ingoty, a nebo musím rozemlít iron. Takže to možná energeticky, kdyby se mi to chtělo hrotit, tak bych si musel zjistit, kolik mě stojí přetavení, jo, v ironu a kolik mě stojí rozemletí, kolik mě stojí vlastně udělání z prášku
cihly a kolik mě stojí udělání z cihly prášek, protože buď to musím udělat z práškového ferousu, který mám tady, musím z něho udělat, tady je ten shiny, 64 ferousu, cobblestone, zbytkový a další ferous, takže buď to musím z tohohle ferousu udělat ingot, anebo z železného ingotu udělat prášek. Takže, a nechce se mi to řešit, takže to uděláme, že to převedu všecko na ingoty teda. Dáme ferous sem, nedáme. On, jo, protože tu mám teď alois, takže já to chci jako pec obyčejnou, protože nechci dělat slitinu, ale chci jenom prášek převést na ingot. Tak, jo, tak, železo, teď já jsem říkal, že železo nemám. Ojojoj, ale tak 28 bude stačit. Takže to máme, a nedá se, jak jsem na tom tady, jo, ještě mám celý stek oreček, ze kterého zase myslím, že minimálně ho jsem schopen zdvojit, takže to je v poho zatím, ale už se teda blížím ke dnu, tady mám kopr, který tam můžu vrátit. Takže zkusíme z toho zkonstruovat ten invar konečně, kam to šlo hned vedle, že, tady je nastavený výstup, aha, tady mám dokonce taky ještě věci. Takže 8 ferous ingotu, takže tady teď přepneme zase na slitiny, alloys, a dáme tam teda ferouse a irona, a oni se nějak, myslím, že dva irony na jeden ferous tam bylo, takže oni se s tím nějak poperou. A já teda jsem říkal, to dynamo, to byl ten invar, dobře, a ještě potřebuju, stejně to není vše, protože já budu potřebovat ender tank. Ender chestku znáte z vanilového Minecraftu a tady existuje navíc ještě Ender Tank, což je v podstatě taková Ender chestka, ale na kapaliny. Princip je ten týž. Můžete si vyrobit těch tanků hafo, mnoho, a oni všechny sdílí vlastně jeden společný prostor, ze kterého tu kapalinu čerpají. Takže co, tak jako Ender chestka, Ender bedna, co do ní dám do jedné, tak to vytáhnu z druhé. Tak stejně tak, co naliju do jednoho endertanku, tak to můžu vyčerpat z druhého. Takže se to skvěle hodí právě na transport tekutin mezi dimenzemi, například s nedrusem. Takže, a teď zase co zjistím, že nemám na endertank. Endertank, takže kaj si endertanku po našem. Tak to zkusíme, to bude s mezerou, jo, tu je. Endertank, obsidian, blaze rody, vlna, enderperly a cauldron. Cauldron je železo, zase železo. Budu muset namlít asi i to železo, co mám. Jak se na tom s obsidiánem? Mám vůbec nějaký? Asi vůbec žádný, co? Tak já vezmu železo zatím ještě, protože ho asi bude potřeba víc. Vezmu půl steku zatím, z čehož namelu stek. Mělo by se z toho dát namlít, tady už víte, čtyři flinty už odešly, tam byl celý stack původně. Takže necháme železo taky, ať se připraví, tady zbylo, jasně, protože se nespotřebuje, bylo tam tolik, a tady máme 24 invarů, to vypadá slušně, to by mohlo stačit na ledacos, ale jo, to železo si teda vytáhnu. A teď tam byly ty blaze rody, já jsem si přinesl v minulém díle spawner na blaze. Takže ještě uděláme odbočku, no, vidím, že dneska budu hodně stříhat. Už to je delší poněkud. Takže já bych zkusil, stejně jsem to chtěl udělat, já mám ten spawner, jestli se nepletu, tady. Monster spawner blaze. Takže já bych udělal takovou, jo, dám si ho zase zpátky, protože mě zpomaluje, když ho mám v inventáři. A jak jsme na tom s časem, bude, za chvilku bude tma, tak já počkám do 18.30 a rychle se vyspím. A já bych si ten spawner zkusil odnést tam k tomu mému, jak se to jmenuje, mobtrapce. A night time, spíme. K mobtrapce a strčit ho do ní. A zkusit vlastně využít, tam je ten automatický zabíječ, takže tam mi ten spawner bude spawnovat a tak dále. A bude se mi to zabíjet a získávat z toho ty blaze rody. Ale teď se mi už pomalu asi přehrývá počítač, takže já budu muset přece jenom pustit větráky, takže to asi bude hučet. Ale co naděláte, bohužel. To je dneska teda natáčení. Už asi třetí telefon teďka byl, furt to přerušuju, ztrácím niť, teď nevím, kde jsem to byl.
Já jsem řešil Ender Tank a řešil jsem, jo, že si tam odnesu ten, jasně. Takže dáme si netopýra a vzhůru k trapce. A já to zase čítnu a portnu se tam přes mapu. Samozřejmě jenom pro výukové účely. Takže trapka zde a já se tam pokusím a teď přemýšlím. Ono to chce do vzdálenosti 16 kostek maximálně, aby byl spawner aktivován. Takže řekněme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dáme to někde třeba sem. A to bude zajímavé, jak to tam dám. Teď to budou někde příšeráci asi otravovat. Vezmeme si cobblestone a tady to zavřu. Teď se mi tu začnou možná spawnit. Větráky mě sfoukávají na tu věc, ze které se blbě vystupuje. A já teďka chci, už jsem ztratil, aha, kde to bylo, nevadí, ale chci to dát někde nad to, řekněme tady. Jsem nad tím, nejsem. No, super. Ty jsi mi tu chyběl. Ach jo, asi umřu. Už. No, dobře, dobře. Tak, teď jsem bez ničeho, takže hold peaceful. Nedá se svítit. Opět pro výukové účely. Hele, hrobeček, teď to nemám čím rozkopat, to budu muset ručně. Tak jo, ale jo. A už to jede do bedny všechno. Kam to dám? Proč jsem to nevzal? Teď můžu, teď mám místo. Ono se to z toho, tak to bude v bedně, no a co? Jo, ten tu mám naštěstí. Potřebuji posunout ještě o jeden kousek. Tady, jo, teď je to uprostřed, dobře. A potřebuju se vykopat ven. Zbylo mi něco kopacího, rozumně? No, nezbylo. Tady taky nic, tak to prostě vlastně tady si můžu vytáhnout. Takhle prokopnu se ven, vrátím tam sklo. Tak a spawner je aktivovaný evidentně, kde až už vyhasl, takže někde tady, takže tady můžu stát. Ještě abych tam viděl, ale no tak jo, mám vůbec tady někde místo na ty. Nemám, že? Tady se mi to všelijak. To jsou moje boty, ty sem přišly. Ne, to ne. Oh, to jsem nedomyslel. Kde jsou? Já chci boty. To byly skvělé boty. Aha, a to jsem se teda hodně potopil, jak se dívám. Takže to uděláme takhle. Dáme si squido. A můžu v klidu hledat. Našel jsem je, hurá. Tak. Paráda. Takže zpátky netopír. Uf, complication. Tak. Takže to pokusím, co to tu máme. Jo, to je ta plošina postávací. No, jenomže mezi tím, když toho něco vyndám, tak hned se tam, že jo, pošle z bedny další věc. Takže nejdřív to budu muset z té bedny vytahat. Dělat si tu trochu pořádek. Do bedny se odsud nedostanu vůbec? Asi ne. A teďka můžu peaceful už zase zrušit, že? A mezi tím mi můžou vznikat, jo, v bedně ještě místo je, dobře, takže zrušíme peaceful. Ať už můžou jezdit nějací blazové. Vypadá to dobře. Pojďte, pojďte. No, výborně. Akorát. Jo, paráda. No a zatím to vypadá, že žádné blazerody z toho nepadají. Tak uvidíme. Tady mě odfoukávají ventilátory. Pojď. Zatím to nevypadá. Oni ne z každého samozřejmě blaze spadne blaze rod, ale je možné, nejsem si jistý, jestli to není ten typ
lootu, který padá jenom když je zabije přímo hráč, ale uvidíme. Zatím nějak nejedou. Spawner svítí, takže by se spawnovat měli. Aha, možná až teď, fakt budu muset být tak blízko, což je dost problém kvůli těm ventilátorům. Pojďte, pojďte. Tak uvidíme, nemám tady už nějaký blaze rod, nemám zatím. Co to je? To je sulfur dust. Je to ještě místo pro nějakou další věc, která z nich spadne, ale vypadá to bledě. No tak. Já si vypnu aspoň ten dead point, zruším. Tak co je, blazové?